να θυμάμαι. Κοχτά, μα διακούω. Δεν θέλω. Δεν θέλω. Ty znáš ho? Ono se to nezdá, ale to je paní učitelka, jo? To není paní učitelka, co po jaké škole? To je šek, viď? A kdyby jí takhle stáli, co ty? No, pifilu a punčuka. A já pak vám táhnu ty komínky. To je nic moc! A hlavně to za dobré nic moc. Taky ne, jo? Já jim pročistuji. Na komín. Stačí jít. On je tady.